Tentokrát se naše setkání s českými nej v Muzeu rekordů a kuriozit v Pelhřimově bude týkat vzduchu. No a my kromě našeho vzácného hosta, kterého představíme za chvilku částečně představen, tak bychom vám chtěli ukázat tyhle dva exponáty, které jsou rovněž zvukové a přitom jsou z kamene. Jsou tady v expozici Zlaté české ručičky, uloženy díky sochaři Janu Řeřichovi, který dokázal jak u obřího, jak u kamenného mikrofonu, tak u kamenného reproduktoru vybrousit tu membránu do síly, ale spíše, řekněme, slabosti čtvrt milimetru, což je tedy už síla ta, že ty impulzy, které přicházejí do toho zařízení, tak rozechvívají tu membránu a ona skutečně přenáší zvuk. Jak známo, běžně je tohle zařízení z papíru, no a spousta lidí na celém světě se pokoušela o něco podobného. Existuje třeba membrána, kde si vytáhli ze dřeva, ale z kamene se to nikomu zatím nepodařilo, protože buď je to ještě tak silné a tak těžké, že ty impulzy to nerozechvějí, anebo už je to tak slabé, že to praskne. Ale Janu Řeřichovi se to podařilo a my jsme rádi, že u nás může tahle záležitost, která je rovněž světovým unikátem, být vystavena. Krásný. Jako kniha, jako kniha, předsedo. Dobrý den. Kolik je vám let? 28. 28. To nevadí. Těsně pod kopcem. A jak dlouho vy se věnujete horolezectví? Tak já jsem vlastně tomu horolezectví věnuju třeba poslední 4 roky aktivně. Jako po horách chodím už od malička. Ale vždycky to byly jako takové výšky a taková jako úroveň toho lezení, že vlastně se to nedá považovat za horolezectví. Takže taková láska k přírodě a horám je odjakživa. To znamená, že jste členem nějakého klubu, anebo je to prostě individuální záležitost? V mém případě je to individuální záležitost. Nicméně od někoho jste se musel naučit ty postupy. Ano, to je všechno vlastně nějaká jako nějaký samoučení nebo nějaké sebevzdělávání se a samozřejmě mám jako partu kamarádů, ze kterou chodím aktivně do hor, tak od nich jsem se spoustu věcí přiučil a aktuálně i teda od klubu Mári Holečka z Deviáka se spoustu věcí v tom Pakistánu mám přesně. No a teď ta druhá stránka věci, vy jste zvukář. Ano. Vystudovaný nebo jak k tomu dojde, že člověk zvukář? Já jsem konkrétně vystudovaný zvukář, studoval jsem to vlastně 8 let na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně. A studoval jsem to právě tak dlouho kvůli tomu, že vždycky pro mě bylo přednější jako všechno ostatní než ta škola. To ostatní, myslím jako praxi v tom konkrétním oboru, takže já jsem už jako spoustu let fungoval už v profesionální branži filmového natáčení a té škole jsem se věnoval jako tak nějak. Aby se to dalo zvládnout. A práce zvukaře ve vašem případě znamená třeba práce na nějakých filmech konkrétně? Ano. Vlastně moje specifikace u zvuku je, že se zabývám právě primárním záznamem zvuku, což je teda záznamem na place, u hraných celovečerních filmů a seriálů, reality show i tak a různých pořadů. Takže mě zajímá to, co vlastně primárně mě zajímá repliky herců, které já nasnímám z pozice asistenta nebo z pozice mistra zvuku a to potom odesíláme do postprodukčního studia, kde už mě to vlastně nezajímá. Dá se říct, já nevím, jeden, dva projekty, na kterých jste dělal? Dalo by se říct, na co jsem vlastně nejvíc hrdý, nebo mě nějakým způsobem jako posunulo v praxi, tak je vlastně pro seriál BBC Tři mušketýři. Nebo Musketeers, se to jmenuje anglicky, to byla zahraniční produkce, která tady točila. Měl jsem tam mistra zvuku druhého štábu, což se zdá být možná jako vedlejší práce, ale
první štáb mnohdy nestíhal a my jsme se točili s hlavníma hercema, takže se to nikterak nelišilo od toho prvního štábu. A nebo na seriálu o Albertu Einsteinovi pro National Geographic, co teďka vlastně bylo možno vidět asi před půl rokem, necelým právě na stránkách National Geographic nebo na kanálu. A vy jste volná noha? Prosím? Vy jste na volné noze? Ano, já vlastně jsem právnická osoba, mám SROčko, ale funguji v tom smyslu, že si mě produkce najímá, abych pro ně vykonával tady tuto práci. Tomu člověk přijde, že se účastní takovýho natáčení. Účastníte se na těho konkurzu, nebo už vás někdo osloví sám? No tak ta filmová branže je vlastně taková menší politika. Je to všechno o kontaktech a jakmile se jednou do této branže jako vyprofilujete jako člověk, který nějakým způsobem dělá a je šikovný, tak on vlastně ta praxe už ho jako nějakým způsobem nabalí semele a záleží na vás, jak se tam udržíte. Nebo jakým způsobem se vyvinete dál. Tak a teď k tomu červenci, nebo vy jste začínali už v červnu tu expedici, že jo? Jak k tomu došlo? Teď myslím k té myšlence, že byste natočil v takhle velké nadmořské výšce nějaký zvukový záznam. Tak já, jelikož chodím po těch horách, tak samozřejmě, nebo vlastně samozřejmě to není, ale sen mnoha těchto vysokohorských turistů je to, že dostat se co nejvýš, jako to jde. Což znamená, ty cíle jsou 8000 kopce a i já jsem měl tuto vizi, že bych jednoho dne chtěl dosáhnout nějakého vrcholu 8000. A zároveň právě jsem navodil na práci pana Rakoncaje, který si zaznamenával na diktafon nějaké svoje vlastně myšlenky v určitých nadmořských výškách. A to jsem se dozvěděl vlastně na tom principu, že jsem četl jeho knížky, kde to zmiňuje, že třeba udělal záznam v takovéto výšce. Ale nikde jsem tyto záznamy neslyšel, takže mě vždycky ta fantazie pracovala na tom, že jsem si představoval jako zvukař, co asi tam jako v těchto nahrávkách může být. A dále třeba podobné věci dělá i moderátorka Lucie Výborná pro Český rozhlas, kdy každý den odesílá nějaké svoje reportáže z těchto expedic. Sama se nedostala tak vysoko, ale je aktivní horolezkyně a sportovkyně, která vlastně taky pracuje s tím zvukem na trošičku jiné úrovni. No a já jsem, vnukla se mi taková myšlenka, že bych mohl natočit teda rozhlasovou hru. To je hra, která vlastně je vyprávěna čistě zvukem, atmosférama, ruchama, nějakýma výpovědma těch aktérů a tak dále. A tato příležitost této expedice vlastně přišla úplně jako ideální pro to jako nějakým způsobem smlouvit. Navíc jsem s manažerem z Berlína pro značku vlastně toho rekorderu, který jsem měl sebou, Sam Devices, Vojtěchem Pokorným, tak jsem s ním seděl asi před rokem a půl na pivu a říkám mu, že bych měl takovou jako vizi, že bych chtěl jako první člověk na světě natočit tento záznam na 8000 metrů. A on říká teda, jestli o tomto budu uvažovat, tak ať se plně jako spolíhám na tu jejich podporu, což se mě za rok a půl jako stalo, což můžu přirovnat k tomu, že třeba člověk já bych chtěl letět na měsíc za rok a za rok a půl se mu to jako povede. Že to je tak jako skloubení všech těch koleček dohromady, že to je taková náhoda, aby se toto povedlo, že vlastně to bylo veliký štěstí. Vy jste tej technice teda věřil a nebyl s tím žádný problém? Nebyl. S technikou vlastně žádný problém nebyl. Technika na můj pokud byla testovaná až do minus 60 stupňů hloubkovým zvražováním. A takže já jsem byl ubezpečený s tím, že všechny tady ty jako extrémní podmínky to zařízení vydrží. Druhá věc je akumulátory nebo baterkama, kterými napájíte toto zařízení. Samozřejmě jsem se bavil ze spoustu zvukařů i světových, který byli na podobných jako expedicích, ale této výšky nedosáhli. Jak to řešili samozřejmě s technikou a tak dále a tak dále. Já jsem zvolil vlastně celý ten řetězec zvukový úplně nejjednodušší, aby se nemohlo vlastně nic pokazit. A i když by se to pokazilo, tak by se nějaký ten samostatný zvuk dal jako natočit. Takže jsem měl samozřejmě i záložní rekordér, a tak dále, všechny ty komponenty jsem měl jako ve dvou kusech, kdyby náhodou se něco stalo. To už bylo horší.
No, já si myslím, jo, protože jestliže jste byl do té doby ve třech a půl tisíci metrech, tak ten rozdíl je velký. Jak velký? A neptám se na číslo. Je to vlastně, co se týče pocitu, tak je to jako obrovský rozdíl. Jo. Já třeba nemůžu teďka říct, že kdokoliv z vás by se třeba do takové výšky nedostal. To je hrozně individuální. Jo. Mě to taky nikdo neřekl, že i kdyby šel na různé testy, tak vlastně nezjistíte, jestli do takové výšky vystoupat, jestli se vám to povede. To záleží na spoustu aspektech, třeba že se špatně vyspíte a už nemáte tu šanci dosáhnout takovéto výšky. Je to zase spousta koleček, které musí zapadnout do sebe. A já jsem zjistil, že moje tělo vlastně se v takovéto výšce chová velice dobře, že začínám nějakým způsobem při dobré aklimatizaci vnímat až výšku nad 7,5 tisíce metrů, což jako je jako obrovský plus. Tam na vrcholu byla teplota jaká? No, my jsme měli za celou tu sezónu vlastně úplně nejideálnější den, který jsme mohli dosáhnout vrcholu. Já jsem tam seděl skoro vlastně 2 hodiny bez rukavic, což se jako zase dalším jako spousta lidem vůbec jako nenaskytla za tu příležitost. Takže já jsem měl vlastně i možnost zacházet s těma zařízeníma bez rukavic, což bylo taky velký plus, protože člověk v těch palčákách je jako nemotorný, takže i to byla taková jako veliká výhoda. A přesto dá se říct, jaká to mohla být teplota? No, abych to teda takhle rozlehčoval úplně, tak já jsem vlastně vyrážel z posledního výškového tábora, který byl asi v 6900 metrech, vlastně vyrážel v 10 hodin večer a teplota se pohybovala kolem minus 25 stupňů. Jo. Takže ono, a teď pod ten vrchol jdete nějakých 10 hodin, který, myslím, že až na vrchol jsem šel nějakých 12, něco přes 12 hodin, a zpátky do toho tábora mi to trvalo 19 hodin, tam zpátky, jo. Takže ono 19 hodin minus 25 není úplně ideální a člověk to začne po nějaké době na sobě cítit, začíná ho to vyčerpávat, ten nedostatek kyslíku. Tady máme 100% kyslíku, v těch 8000 je co kolem 35%, jo. Takže já, i když jsem myslel, že tam třeba mluvím smysluplné věci, tak při tom zpětným poslechu toho materiálu člověk zjistí, aha, asi to tak úplně nebylo. Jo, ten mozek vás jako klame, že vám nějakým způsobem ukazuje tu realitu mírně jinak, protože je nedokysličovaný. Takže vy si myslíte, že vlastně věci jsou jako jiné. Ale třeba opak je pravda. To znamená, že ten výstup a sestup do toho vrcholového tábora plus ten pobyt nahoře byl v 30 hodin, nebo ještě něco víc? Vlastně ten celý výstup ze základního tábora na vrchol a zpátky trval vrcholový. Ten vrcholový byl těch 19 hodin. To je jako na vrchol a zpátky. Do toho posledního výškového tábora. I tak je to jako, vemte si, kdo tady třeba jako z vás ze 19 hodin někam. Vyžaduje to i to, aby člověk nějakým způsobem nemyslel na to, že kde se zrovna nachází, ale zároveň měl kontrolu nad tím svým tělem a nad těma pohybama, který vlastně musí být úplně jako mechanický. A je to určitý způsob otročiny, jo. Je to nějakým způsobem přesvědčení a člověk nesmí spadnout do vlastně takové nějaké té vrcholové horečky, kdy vidí jenom ten vrchol a nic jiného. Musí furt vyhodnocovat, že ano, teďka by to chtělo se vrátit zpátky. Spousta lidí to 50 metrů před vrcholem otočilo. Takže to je taky o tom umět vyhodnocovat tyto záležitosti. A vy jste šel s kým? No, já jsem šel, když se to tak vezme, tak jsem vlastně celou dobu šel víceméně sám. Jenom v těch vlastně nižších partiích, kde jdete po ledovci, který vlastně skýtá spoustu trhlinami a nebezpečí, tak jsem šel navázaný na lano vlastně s kolegou Giampolo Corona, se jmenuje ve zkratce Giampi. Je to italský guide, vrtulníkový záchranář, který je, vlastně funguje jako vlk samotář, a já jsem se nějakým způsobem k němu jako přichomejtl, protože měl zároveň zkušenosti, už dosáhl 8 tisícových vrcholů, takže byl jako mě velkou zkušeností a nějakým způsobem takovým jako patronem toho mýho výstupu. Jo, nějakým takovým jako pomyslným kolegou, i když jsem vlastně už třeba od prvního výškového tábora na vrchol a zpátky lezel prakticky sám. Byl tam furt pomyslný někde za mnou nebo přede mnou a věděl jsem, že tam ta osoba je.
i když vlastně potom v konečném důsledku nad tu hranici nějakých 7000 metrů vlastně každý sám na sebe. Tam cokoliv by se vám stalo, tak to vaše tělo snáší třeba 20 lidí, to tam letos nebylo. A i těch 20 lidí má co dělat sami ze sebou, na tož tak s vaším tělem. Takže taky nepsané pravidlo, že do nejbližší trhliny, když tak jako skopnou, aby člověk nezavazel. A to je bohužel taková jako smutná realita. To je humání. Pro horole si je to taková jako pěkná smrt. Tak obraťme list. A co ty pocity teda na vrcholu, když jste tam, jak je tady vidět, jako uset a no, to je sáhnu pro tu techniku, kterou jste měl pod bundou? Ta technika vlastně byla jako různě rozdělená podle toho, co to zařízení jako snese a nesnese. Takže já jsem tam měl mikrofon, který MK60, Sennheiser, který je vlastně dělaný, je to směrový mikrofon, který je dělaný do extrémních podmínek. A ten jsem teda věděl, že vydrží taky minus kolem 50 stupňů. Takže jsem měl batohu i rekordér, ale vlastně baterky byly separovány a byly vlastně umístěny pod bundou, takže jsem měl celou dobu takhle. A ten zbytek těch komponentů jsem měl vlastně pod bundou, sluchátka jsem měl na krku a zbytek těch komponentů bylo taky v batohu. Záleží potom, když už jsem se začal teda blížit k tomu vrcholu, jakým způsobem, tak jsem si vyhlídl takový jako předvrchol, kde jsem si tu techniku zapojil. A teda ty ostatní kolegové, těch 6 lidí, kteří tam vlastně se dostalo letos se mnou v ten den na vrchol, tak na mě koukal jako na blázna, že prostě nevím, co to tam vytáhnou. Měli sami dělat co sami ze sebou a já jsem jako byl vyčerpaný, takže jsem to začal zapojovat, začal jsem do toho něco jako namlouvat a bylo to jako pro ty ostatní jako nepochopitelná věc. No pro mě to znamenalo to, že vlastně ten moment jsem si neuvědomil vlastně, jaký to má význam pro ten primární záznam zvuku jako světový. Ale já jsem, jak už jsem říkal, jsem chtěl vlastně doplnit tu rozhlasovou hru, kterou jsem tam točil. Takže pro mě to bylo jenom, když se to dalo takhle jako říct, že to bylo pro mě jenom doplnění toho dne té rozhlasové hry, takže vlastně ta předešlá nahrávka je z třetího výškového tábora, že se chystám na tento výstup, kolik hodin a tak dále, jaký jsou moje pocity, jaký zdravotní stav. A vlastně další nahrávka je už z toho vrcholu, že vlastně neslyšíte jako až tak velký rozdíl, co se týče těch povětrnostních podmínek, protože tam bylo opravdu krásně na tom vydýchanosti a tak dále. A ten řídký vzduch tam je, vydýcháte vlastně dvakrát víc, nebo dalo by se říct, když tam sedíte, tak se ten organismus nějakým způsobem sklidní. Ale vlastně tím, že filtrujete mnohem méně kyslíku, tak je to jako zpomalující i jako vlastně na té řeči. Takže takhle vlastně proběhlo ten záznam. Vznikly dva ty záznamy. Jeden je oficiálně vlastně k dispozici na internetu a druhý je součástí té připravené rozhlasové hry, který je vlastně jako tak jako překlápko a vyvrcholení té rozhlasové hry, takže to jsem ještě veřejnosti neudržil. Tak my si to teď pustíme. Takže já se jmenuji Ivo Repčík a dělám jako první na světě záznam z výšky 8000 metrů zvukový s tímto záznamem Sound Devices VXP 6. Mám pod bundou, takže to funguje všechno skvěle. A mám MKH60, kvalitní spolehlivý mikráček. Za mnou jde vidět Karakoram. A je to vlastně poprvé v životě i na světě, kdy vlastně probíhá čistě zvukový záznam v takovéto výšce. Tady kolegové, Ukrajinci a Italové mi dopomohli k takovémuto dílku. Je to Gašev Room 2 a
kdybyste to chtěli zjistit, a ten rekorderek je lehoučkej, spolehlivej a na tyto účely ideální. A kdo dá mě? Jste tam? Hlavou teď. Mírně. Já už to slyšel moc krát, že jo? No, tak ono, zároveň musíte jako filtrovat i ty ostatní zvukové materiály, ale ten vrcholový záznam je samozřejmě tak jako nejuspokojivější. Je to nepochopitelné, vlastně to mohlo být natočené někde na zahradě a mohl jsem trošičku jenom vyběhnout pár schodů a udělat taky to záznam, ale bohužel, díky to opravdu na vrcholu. A ještě k té hře rozhlasové, to je Český rozhlas? Ano, to je vlastně v kombinaci s Českým rozhlasem a dostal jsem, je to ve fázi vlastně postprodukce, když jsem teď dostal přiděleného dramaturga a ten vlastně teďka se mnou řeší nějaký tvar celkově nebo charakter té rozhlasové, jakým směrem se to bude ubírat a tak dále. Takže teďka nějakých 8 hodin materiálu, který jsem tam natočil za celou tu expedici, se snažím udělat nějaký hodinový sestřih, který vlastně, na jeho základě se bude vypracovávat nějaká postra té rozhlasové. Takže stopár by to mohlo mít? To ještě vůbec netuším, protože právě nevím, kterým charakterem se to bude ubírat. Jestli to bude spíš jako dokumentárního charakteru nebo nějakého reportážního charakteru. Je to ještě ve hvězdách. Kdy to má být hotový? To limit žádný zatím nemám daný, takže žádný strop není, ale myslím si, že jako se veřejnost o tom jako určitě dozví. A ten datum, já jsem to neměřila, ale ten záznam z toho vrcholu, ten je jak dlouhý? 1.27. Ten druhý záznam má asi 5 minut, který bude stáhnutý do té rozhlasové hry. Tak má asi kolem 5 minut. Ještě bychom mohli udělat takovou fotku, že byste mohli mít ten kamer. Takový ten mikrofon. A možná a to potom dáme do expozice, že bychom mohli třeba pozdravit návštěvníků muzea rekordů a kurioza. Dobře, takže za mě zdravím návštěvníky muzea kuriozy a rekordů. V Pelhřimově. Jo. Závěr, to je určitě použitelné. Ta hora je 13. nejvyšší na světě. Ano. Co ještě nějaký vyšší? Něco to ve vás vyvolává? No, vyvolává to vlastně ve mně to, že jsou tam další metry, které se musí zdolat výškový. A je to vlastně o tom, že to je další dřina navíc. Je to něco, co je opravdu těžce dosažitelný a jestli nějakým způsobem někdy se tomu budu chtít jako zase dál věnovat, tak chci mít v tom nejenom ten horolezecký počin, ale i něco jako vedlejšího, stejně jako byl ten zvuk. Takže mám nabídky samozřejmě na další kopce, ale i ze strany třeba rodiny, která tím hodně trpěla, že člověk je na takovéhle expedici, tak což se mi vůbec nedivím, tak je i takový jako mírný tlak, že už nikam nechoď a radši zůstane doma. Ale bohužel ta závislost na takových věcech je už tak velká, že to určitě někdy ještě zkusím dál. No, každopádně vy prostě, ať už to překoná kdykoliv, kdokoliv, tak vy jste první, že jo? Kdo je nad těch 8000 metrů? Ano, no teďka už se můžu sbírat jenom ty metry navíc, co se dá, ještě možná na Everestu, kdyby se někomu podařilo, tak bude výš, ale samozřejmě bude mít moje uznání a určitě toho člověka budu znát, ale nevidím v tom problém. Přijde poradit. No. To nebude zvukař, že jo, zase. No, někdo nebude mít aparaturu, vy máte ještě jakoby to plus, že jste vlastně ten... No, bude to možná nějaký masíč, který... No vy akorát netušíte, že teď to byla generálka a na ten originál,
na to prvenství, tam s váma ještě vlezou jednou komisaři agentury. Dobrý den. David, to je. Na to se těším. No, každopádně, zde certifikát. Já se ještě zeptám, než bude certifikát. Já to zkusím. Ten cepín, co držíte, co to je ono? Vy to máte jako nějaký talisman, že jo? Tohle... Je to takový talisman, který právě chci věnovat svýmu kolegovi, který se mnou nemohl jít na tu expedici, protože měl nějaké jako postprodukční povinnosti ve filmové branži a šel do Gruzie a nějakým způsobem se tam stala nehoda, že mu 200-kilový šuter rozdrtil vlastně tady tuto část kosti a takže nějak na nějakou dobu vyřazený vlastně z té aktivity naší horolezecké, takže pro brzké uzdravení cepínek. A co vlastně ten, proč jsem si vzal na tady tuto věc z toho všeho bordelu, co oni tam na tom ledovci bohužel mají, ta armáda, která tam vlastně žije na skladišti, tak já jsem chtěl nějakým způsobem pro něho doma symbolizovat nebo napodobit slavnou fotografii od Hermana Bulla, což je můj oblíbený horolezec, který udělal první výstup na Nanga Parbat, což je taky 8000 v Pakistánu, a udělal jednu velice slavnou fotku, kdy je tento cepín, možná originál, toto je jako nějaká vojenská napodobenina, ale je to z těch let, asi o nějakých možná 50 čísel delší, tak s touto vlaječkou pakistánskou vlastně zapíchl na vrchol Nanga Parbat a udělal tam tu slavnou fotku, takže já jsem chtěl mu takhle jako přivést něco takhle na poličku, ať to tam má. Jako, protože mě dal taky talisman, mě dal vlastně slaňovací blokant a vlastně ho mám i tady. Takže my jsme si takhle jako vyměnili nějakým způsobem ty talismany. Ono to je jako takové vybavení, po který vás zajišťuje na těch fixních lanech potom během toho lezení. A takže já jsem ho dostal na ten výstup, takže jsem ho měl i sebou na vrcholu, tak teď mu zase nesu zpátky a přinese štěstí mu. No, je to taková jako pomůcka, kterou vlastně máte vlastně udělali v takovéhle kombinaci, kdy vlastně máte to fixní lano a to, na to dáte ten blokant, on se pohybuje jenom v jednom směru, v tom opačném se zasekne a teď si ho vlastně takhle pojistíte tou karabinou a D-čkovou a ještě k tomu to se dá to nebo nějaké smyci, která vám to prodlužuje. Jo, můžete se částečně potom jako tahat jako IMR, ale vlastně není to úplně ideální, takže to funguje jenom jako na nějaké dojištění, že lezete samostatně a toto vás, dejme tomu, nějakým způsobem jistí při nějakým třeba pády, které by mohl nastat. Takže štěstí se dostavilo. Štěstí se dostavilo. Tak vám přeju. Děkuji. Děkuji.